tady jsme už zase na starým, je to vidět. To Brno je poslední dobou strašně zacpaný. No vlastně, ne poslední dobou, ale každý rok. Každý rok v létě, šílenost fakt. Já vás zdravím, dámy a pánové, u tohohle videa. Určitě už jsem vám... Teďka jsem akorát vyjel z Brna, což jste určitě mohli vidět. Brno klasický, brutálně přervaný. A jedeme směr Vyhlídka, Bratčice, klasicky moje výlety na vyhlídky. Je to taková vyhlídka po cestě na Znojmo. A vůbec nevím, že tam něco takového je. Tak jsem na to zvědavý. Nazdar, Kemo. Tak a pozor. Bratčice, to bylo rychlý. Kudy teď na rozhlednu? Jmenuje se to Rozhledna Vodojem, takže to bude asi někde na kopci u Vodojemu. Kdo by to řekl? Tak pojďme najít. Vám tady dolů určitě hodím mapku, ať to nemusíte hledat jak já, nebo jet sem s tím, že nevíte, kde to je. Tam někam, tam byl kombajn. Si se vrátím a pojedem tam tudy. Někam. Mělo by to být někde tady, ale nevím kde. Traktor. To jsou kola, to rad na motorku, to by byla jízda. To by hrabalo i asfalt. Tamhle je. Volňačko jet nechci, tam je nějaká cesta. Jo, kam jsme se to dostali? Špatně. Já nemůžu jet zase na dálnici. Nej se nedá chvíli to rozjet. Jsi tudy. Jo. Co to tady je za člověka? Dva kombajny tady. Ne. Sakra. Druhou stranou někde. Sem. Wow, tady je to velký. To se sem dá dostat jako jen tak blbě, jo. Yeah.
je kličkovaná. Hele, někam jsme to dojeli. Neříkej, že zas tam na tu cestu, na který už jsem jednou jel. Ne! Musím mrknout na mapu, protože tohle asi nenajdu. Tyjo, kudy? Jo, to vypadá nadějně, pojď mi. Tyjo, to byl traktor. Teda, cesta špinavá, asi moc nepoužívaná. Trochu na prasáka to dáme. Wow. Teda velká rozhledna, ale i tak tam jde mrknout, a je v kukuřici. Je to úplně něco jiného, než rozhledna kobylí. Tady o to člověk ani nezavadí. Tam bylo lidi narváno. Hodně dobrý. Píp, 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 píp. Slabý. Tak jo. Já už teďka jenom dojedu domů, takže se s váma rozloučím. Víc toho do tohohle videa už nevymyslím. Já doufám, že se vám i přesto líbilo. Pokud máte další nápady kam na výlet, tady v okolí někde a nejen v okolí, tak určitě pište do komentářů dolů. To neměl být dislike, ale jakože ukazuju dolů. Pište komentáře, lajkujte, dílejte mě na Instagramu, hledejte samolepky a tak dále a tak dále. Tak jo, u dalšího videa zase, čau.